Čauky mělky na zdar lidi, vítám vás opět u Detroit Become Human. Minule nám evidentně odpráskli Markuse, protože to vypadalo, že jsme se nachomitli v nějaké údajné vraždě, i když to prostě tak náhodou, omylem špatně zkrátka dopadlo a pro nás tím pádem špatně skončilo. No a dneska se podíváme na ten výslech toho pachatele, jak jsme prostě řešili tu kriminálku s Connorem. Dneska to nejspíš asi bude takový zase okecávací, než aby byla nějaká akce, prostě vyslechneme a bude asi taky vědně konec. No 100%, jedu. Nic neříkám. How long were you in the attic? Týden? Hádám já. Why don't you even try to run away? Vypadá to, že se vám vypnul. On nefunguje. Haló? Say something, goddammit! No dobrý, já myslím, že je nějaký porouchaný. Sakra. Okay, I'm out of here. No. No tak tam pošlete Connora, je to Android. S ním by mohla být možná rozumnější řeč, ne? Tam bylo něco říct. Jasně, není to člověk. No tak musíte dát Androida s Androidem dohromady, to je myslím nejjednodušší řešení. Okay, smart ass. What should we do then? I can try questioning it. Vlastně. Co se tak řektáš, když on je taky Android, co si tak blbej, nebo co? We have to lose. Go ahead, suspect's all yours. Naopak získáte si, myslím, spíš. Získat přiznání. Tak jo, já to teda nějak zkusím vymyslet. Analyzovat. Ježiš, tady je toho. Jo, známky softwarové nestability, no jasně, to je ten emocionální šok. Aha, to jenom zjišťujeme model. Jo, takže tam je vzorek té krve toho, jako prostě zabodnul. Tady je to známky pohmožení, jasně, co je tady, tady bude spíš to samé. Co to? A popálení známky, no tak to jsme teda netušili. Dobře, tak teď jdeme na ten výslech. Jo, dosáhnout optimálního stresu. Strach zkusím. I detect an instability in your program. It can trigger an unpleasant feeling. Like fear in humans. Jo, strach. Nic. Rány? Budu zkoušet prostě. You're damaged. Did your owner do that? Jo, už to vysvětluje. Did he beat you? Chce pomalu. Obvinit. To pomůže. To si myslím, že pomůže. Ten stres poruše, musíme to nějak nakopnout. Aby se přiznal. Už to jsi? Leze. Hele. Žádný soucítiv. To nemůžeme. Musíme prostě, aby prostě to fakt nervózně, aby to fakt prásknul. Jasně, leze to. Jasně, jak se říká. Tlačit se musí na vraha a pak to nakonec práskne, jak je pod tlakem. Hele. A já udělám to. Jen si píš, že já to udělám. No. Já
si myslím, že by byl dobrý závod. Lhát. Budeme lhát. No. I think they just want to understand. They know your master. Sakra, to dán. Dolů. It wasn't your fault. Sakra, kravka. Why couldn't you just have left me there? I was programmed to hunt deviants. Jo, dobrý, už to je zase nahoru. I just accomplished my mission. Ale se mnou můžeš. Then talk to me. Tak se mnou mluv tím pádem. I can't. Sakra. 55%, ale to pořád ještě není zcela dost. Zvolit přístup. Přitlačit. 28 stab wounds. Ty to poroste. Ty už si, ty Vektoru, se u mě. Jo, 65. Přitlačit samozřejmě. Žádný závodce. Musíme prostě to, aby povolil pod tlakem. Aby to prásnul, leze nám to 75%. Přitlačit. Přitlačit. Yes, yes, yes. To bude Amanda spokojená velmi. Just say, I killed him. Is it that hard to say? Just say you killed him. Just say it. Prostě to řekni. Just do it. To je stovka jasná. To je stovka. He tortured me every day. No. A to je ono. Dospěl jsi k závěru. Přesně to jsme chtěli. Ty jsi to taky si jako do rána, jak to neudělal krapě dobře, tak jako... No, pak jsem to nějak zlomil, ten emocionální šok, začal fungovat jako člověk, no. No jasně, Hank je koukám spokojený, že to funguje, že se už přiznal. Evidentně krapet víckrát. A znovu, a 28krát to nakonec bylo. Já myslím, že jsme tady skončili. To jsme přece potřebovali vědět. Pod krví. No jasně. Nápis? Jsem už to nevím, co je. Why did you write I am alive on the wall? He used to tell me I was nothing. That I was just a piece of plastic. A to člověka naštve, no? Jasně. I had to write it. To tell him he was wrong. A to už bude spouštěč, what? When did you start feeling emotion? Vlastně, když tě to ne. No jo, když jste zmátil, tak už to jasně to, no. No dobře, já to tady nakrývám, ale nevím, co je RA9 vůbec. Obětina. Snad oběť. Obětina. Snad oběť ne. Obětina, co to, jaký kretin to napsal. Obětina. No oběť, ne. Bože, to je blb zase, kdo to napsal. RA9. Aha. Kdy androidi povstanou? Nebo něco takhle? No jasně!
Já možná tak asi tuším, o co jde, ale prozrazovat to nebudu. Nebo co? Jaký? Kdo? Jo, to jen se všechno nesplnilo. No tak super. Žádný zdát se, musíte přitlačit, když už to máte tak pěkně rozjetý. No teď se máš vodohledy. A co, že fakt? Zastavte ho! No tak ho vypni, ne? Tak zase já si stává člověk! Zakručit! Tak se mám nějak zaseknu, nebo co? To se nedá... Sakra! Ježíš Maria! Nechal jsem se potrásknout. Tak to já jsem netušila, možná jsem pak neměla zasahovat. No jo, když já v té situaci nebyl, jak jsem to asi mohla kurně tušit. No, teda. Tak teď nevím, jestli to bude pokračovat dál. Snad nás nezabil. Android zastřelil korona i sebe. No tak, uvidíme. Snad ale budeme naživu. Se nás naradí nějaký jiný konor a bude to v pohodě. Přece nemůže být konec takhle brzo. Kdyby něco ještě mám dva charaktery. Ale to nebudeme teď řešit. Víceméně úspěšně to nějak tak napůl dopadlo, takže nazdar, uvidíme se zase příště.